Vítám vás při této meditaci pro klidný a hluboký spánek. Uvelepte se ve své posteli do příjemné polohy, která vám dovolí ležet pohodlně a uvolněně. Zavřete si svoje oči. Zavolejte si k sobě pocit bezpečí, jemnosti a klidu. A dovolte si teď hluboké uvolnění pro vaše tělo i vaši mysl. Pokud se vám začnou vynořovat vaše dnešní stresy a myšlenky, nesnažte se je kontrolovat. Je to v pořádku. Můžete na ně myslet i jindy, než při této relaxaci. Nechte je odplout a vraťte se k naslouchání mému hlasu a pozorování vašeho těla a dechu. Začneme 3 hlubokými nádechy a hlubokými výdechy. Chtěla bych, abyste se nadechovali nosem a vydechovali ústy. Při každém výdechu si představujte, jak se vaše celé tělo uvolňuje a stává se těžším. Pojďme na to spolu. Hluboký nádech nosem a uvolňující výdech ústy. Z těla právě teď odchází stres a napětí. Dlouhý nádech nosem, břicho se nafukuje, plíce se naplňují vzduchem a výdech ústy. Vše uvolňujeme a pouštíme. Poslední hluboký nádech a uvolňující výdech. Tělo těžkne a uvolňuje se. Začněte vnímat svůj přirozený dech. Uvědomte si, jak se váš dech začíná pomalu zklidňovat, prohlubovat a prodlužovat. Dovolte, ať se vaše energie pomocí dýchání naprosto zklidní. A prociťujte, jak do vás vstupuje pocit vnitřního klidu. Všechny vaše potíže se stávají vzdálené a nedůležité. Celé vaše tělo se krásně uvolňuje. Jste pouze teď a tady. Nemusíte nikam chodit. Nemusíte nic dělat. Nemusíte nic říkat. Nemusíte nic posuzovat. Ani se nemusíte pohybovat. Možná se můžete jen ještě více uvelebit v teple
a procítit pohodlí své vlastní postele. Vaše mysl se teď pomalu zastavuje a odpočívá. Nyní budeme společně procházet cestu celým vaším tělem. A postupně příjemně uvolňovat jeho části. Není třeba se vůbec pohybovat, jde pouze o pocit vnitřního uvolnění. Pomalu se nadechujte a vydechujte. A nechte uvolnit oblast svého čela, spánky, oči, víčka a řasy. Svým dechem necháváte zjemnit oblast obočí, nos, bradu. Můžete si procítit jemný úsměv vašich rtů. Uvolněte tím jazyk, měkké patro, dásně, zuby a čelist. A teď zjemňujte a uvolňujte svým dechem krk, šíji a ramena. Můžete si představit tání ledu do kapalné podoby a potom, jak se pomalu voda vypařuje do páry. Nechte rozpustit jakékoliv napětí v ramenou. Nechte rozpustit napětí v prstech, v dlaních, celé ruce. A prociťte je zevnitř, jak pomalu a zcela měknou, zjemňují se a uvolňují až do konečků prstů. S dalším dechem necháváte zjemnit oblast v hrudníku. Nadechujete do hrudníku klid a jemný úsměv. A teď s výdechem uvolníte jakékoliv napětí z celé oblasti vašeho hrudníku. Ještě jednou nadechujte do hrudníku. Nádech. Vím, že nadechuji do svého hrudníku. Výdech. Uvolňuji oblast svého hrudníku. Prociťte oblast svého srdce. Pohlaďte ho lehce s nádechem a zjemněte s výdechem. Celý váš hrudník prostupuje pocit něhy, klidu a lásky.
Nádech přichází do měknoucího břicha. Výdech uvolňuje veškeré napětí z celé oblasti vašeho břicha. Dlouhý nádech až do pánve a s výdechem se celá pánev hluboce uvolňuje. Vaše celé tělo teď zcela prostupuje pocit jemného úsměvu a spokojenosti. Další nádech zjemňuje oblast nohou, chodidel a prstů u nohou. A s výdechem si uvědomíte délku, objem i váhu celých nohou. A ještě jednou nádech, zjemníte celé nohy. Výdech, uvolníte nohy, chodidla, prsty. Svou pozornost rozšiřte a prociťte teď celé tělo, jak hluboce odpočívá. Leží a odpočívá. Vaše tělo, podporované touto zemí, je v bezpečí a v klidu. Nechte dech, ať se odvíjí přirozeně a jemně. A aby byl náš dech kotvou při přecházení do hlubokého a pokojného spánku. A teď si vytvořte záměr na to, jaký spánek byste si přáli. Občas můžeme ležet v posteli a mít obavy, že se dostatečně nevyspíme, anebo že spánek nebude dobrý a kvalitní. Na to, na co se soustředíme, to může potom růst. A tak se dnes pokusíme změnit kvalitu a hloubku našeho spánku. Soustředíme se na to, co si přejeme. Hluboký a kvalitní spánek. Vytvořte si pozitivní záměr na takový spánek a dovolte si pomalu usínat. Vstupovat do spánku v klidu a míru. Zažívat celou noc odpočinek, relaxaci, pokojné sny a bezpečí. Nechte, aby se tento záměr pro vás usadil. Dovolte, aby k vám přišly pocity klidu, odpočinku, uvolnění a zůstaňte s nimi. Prožijte si je.
A teď si pokuste vybavit pár věcí, které se dnes přihodily nebo se staly v nedávné době, za které se cítíte být vděční. Může to být i vděčnost za to, že jste zdraví, že jste v bezpečí, za to, že si dopřáváte čas na péči o sebe. A chvíli s každou věcí, za kterou jste vděční, zůstaňte. Prožijte si tento vděk a příjemný pocit. A tímto se necháváte uvolnit hlouběji a dostáváte se blíže ke spánku. Je pro vás snadné a příjemné pomalu usínat. Je pro vás snadné a příjemné cítit se v bezpečí. Klidný a přirozený nádech a klidný hluboký výdech. Dovoluji si teď hluboký, klidný, bezpečný spánek a sladké sny.